Ahoj, já vás vítám u další proměny. Dneska vedle mě sedí teta Karla z dětského domova z Hodonína. Dobrý den. Dobrý den. Jste taky stávala nějak hodně brzo, jste mi říkala. Brzo, 4 hodiny. Teda. Já jsem moc ráda, že jste za náma přijela. Těšíte se na dnešek? Těším. Jo, na co nejvíc? No na vás jsem se těšila, protože jsem si po cestě četla knížku, která zaujala mě velmi a je to úžasné a hrozně jsem se těšila hlavně na vás. Ježíš, já jsem se na vás taky moc těšila, nemohli jsme se vás dočkat upřímně, ale vy určitě všechny ty příběhy podobné tomu mýmu znáte. Jak dlouho pracujete v dětském domově? Druhý rok to bude. Druhý rok? A co jste dělala předtím, nebo proč takováhle změna? Předtím jsem byla učitelka na střední odborné škole zdravotnické a sociální, bohužel tam došlo k optimalizaci, takže už pro mě nebylo místo, což mě teda mrzelo, tak jsem chtěla jít nějakým tím směrem, který je u dětí a můžu tam vlastně pracovat, můžu těm dětem nějak pomoct. A tak zůstáváte v oboru, je vám to pořád blízké? Je to blízké, i když to učitelství je takové jinačí, to vychovávání je takové hodně intimní, intenzivnější, osobně je to víc s těma dětma. Jste tam šťastná? No, někdy je to velice těžké, kdy ty děti jsou hodně závislé na počítačích, na televizi, jsou pasivní a těžko se je daří motivovat, tak to mě nejvíc mrzí, že ta pasivita u těch dětí je. Je to opravdu o vychovávání, ano. Je to spíš takový poslání a já, když jsem minulý rok dělala právě proměny pro dětičky, tak jsem si říkala, tyjo, takovou práci, kterou vy odvádíte, letos tady musí sedět právě ty tety. Dneska to berte opravdu jako poděkování za tu vaši bohulibou činnost. Já vám za všechny děti děkuju a užijte si to. Děkuju. Já děkuju vám. Díky. Karla má svoje přírodní hnědý vlasy a v žádném případě nám nedovolila změnit odstín. Mysleli jsme si, že bychom jí to třeba trošku prosvítili, zesvětlili a tím dodali odlesk. No bohužel, to, co jsme nemohli udělat na barvě, jsme si aspoň dopřáli ve střihu. Úplně jsme změnili těžiště účesu. Dlouhé vlasy na krku, které se jenom tak volně plazily, jsme zastřihli a celé těžiště jsme hodili trošičku vejš, aby byl objem nahoře a celkově to dodalo Karle štíhlý a akční výraz. Karla má krásné velké oči a proto se mi potrhla linkou a výrazným stínem v koutku oka. Zvolila jsem výraznější tvářenku a světlejší rtěnku, tak aby oči vynikly. K její postavě jsem zvolila výrazné tmavě modré šaty, které jí hezky zeštihlí a zženští. Zvolila jsem modrou barvu šatu, protože jde hezky k hnědým očím a k hnědým vlasům a vznikla tak taková barevná symetrie. Teto, jak jste dneska spokojená? Byl to příjemný, krásný den, plný profesionálu, krásného přístupu, pohody, relaxu. Perfektní, úžasné. A Verunka, jako třešnička na dortu, to je úplně super. Láska, paráda. Děkuji, my jsme si to s vámi moc užili. Mě bylo ctí si s vámi takhle popovídat a užít báječný den. Vypadáte nádherně. Máte tady od nás ještě taštičku z kosmetického produkty od Oriflame. A dneska si vyberte, co se vám líbilo od značky H&M. Děkuju. Můžu vás obejmout. Ano.